Dobrý den, vítejte u dnešního příběhu z Luhačovic, kde si na ulici Masarykova můžete splnit svůj sen o vlastním bytě v centru tohoto největšího moravského lázeňského města, odkud to budete mít na kolonádu pouze 5 minut chůze. V tomto cihlovém domě za mnou, který je z roku 2020, pro vás mám luxusní byt 3+ KK s velkou terasou. Pohodlně se usaďte, začínáme. Tento luxusní byt je dispozičně 3+ KK a má 75 metrů čtverečních. K dispozici budete mít také terasu o velikosti 58 metrů čtverečních. Dům byl skolaudován v roce 2020 a v celém domě je 18 jednotek. Dominantou bytu je tato 58 metrů čtverečních velká terasa, která je orientovaná na severozápad. Budete tak mít dostatek prostoru pro vás i celou vaši rodinu. Věřím, že se vám byt líbil. Teď už stačí mi jenom zavolat a budu se na vás těšit na prohlídce.